Takže ahojte u tohohle videa a v dnešním videu tady bude s LPS Bárou, čili Barborou Wagnerovou. V tomhle videu vám chci ukázat takovej pohovor tady s LPS Bárou, takže asi se na to vrhneme. Wow! Tak začni, Mary. Tak. Chci se tě zeptat už na jednu věc. Tak, měla jsi už kluka? Na tuhle otázku ti nechci odpovídat. Dobře, tak jinak. Kdo je tvoje Nejka? Nejka, mám 3. Dobře. Opět závorce Lopes Abby. Pohopí. Takže, Barbora Wagnerová, co chcete? Pak mám Lopes Akemi TV a Terku Jonášovou. Neboli Terezu Jonášovou. A pak mám ještě Kačku Michalicovou. Takže 4. Jo. Ale to se Abby ví, proč závorce. Tak. Ano. Já to sice vím taky, ale to nevím. No, tak já. Pamatuješ si svoji barvu očí a tak dále? Ano, pamatuji. A jakou? Moje barva očí je taková do zelena. Říkáme to jako ve skutečnosti, ne jako takhle pečopak. Či jestli vidíte, tak já mám fialové oči. Dobře, takže zpátky k otázkám. Tak, další otázka. Měla jsi někdy nalakované nechty dvouma barvama? Ano, kdo by neměl? Já? No, dobře, neřeš. Měla jsi někdy, chtěla jsi mít někdy piercing nebo tetování? Ano, chtěla jsem mít tetování. A mám ho tady na noze. Hrozně vtipná. Tak a tohle je asi konec k tady tomu pohovoru, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte tady zanechat like. Určitě se koukněte do popisku, protože tam je spousta věcí, které jsou o mně. Já se u vás budu těšit v dalším videu. Hlavně nezapomeňte dát odběr a čusáček. Čau! Čusáček a autobusáček!